Se starosty se pravidelně setkáváme, jenom já jsem zorganizoval za posledních několik měsíců už třetí takové setkání a vedle výjezdů, které absolvujeme jako členové vlády, je to pro nás důležitá zpětná vazba, abychom měli přímo od zástupců obcí zpětnou informaci, které nástroje, které vláda používá, fungují a které nefungují při sociálním začleňování. Také bylo naznačeno, že jsme ustanovili koordinační skupinu na úrovni ministrů a častěji tedy na úrovni náměstků. Kromě mě jsou tam zastoupeni ještě ministři vnitra, ministryně práce, školství a místního rozvoje a snažíme se tedy propojit ty naše aktivity tak, aby koordinovaně ty jednotlivé nástroje co nejlépe v území fungovaly. Byla tady zmíněna už také takzvaná kuchařka, což je materiál, který shrnuje vlastně veškeré nástroje, které má vláda, respektive jednotlivé rezorty k dispozici, které mohou obcím pomáhat překonávat sociální vyloučení, další sociální problémy. Jak naznačuje to složení pracovní skupiny, která se na tomto připravovala, tak je to koordinované řešení nebo nabídka řešení pro obce v oblasti vzdělávání, zaměstnanosti, sociálních služeb a práce, prevence, kriminality a podobných záležitostí. Tato kuchařka tady byla dnes prezentována poprvé, bude dána k dispozici zástupcům všech obcí. Zmíněna byla také agentura. Myslím si, že efektivním nástrojem pro překonávání sociálního vyloučení je přístup, který označujeme jako koordinovaný přístup k sociálně vyloučeným lokalitám. A ten propojuje ty jednotlivé oblasti také s financováním, s koordinovaným čerpáním ze tří klíčových operačních programů. Jednak výzkum, vývoj, vzdělávání, zaměstnanost a regionální operační program. A pouze právě koordinovaným řešením a financováním je možno přispět k překonání problému sociálního vyloučení. Agentura by měla fungovat od nového roku na základě nového projektu z evropských prostředků, tedy i sama agentura bude využívat tento zdroj financování. A počítáme také s posílením kapacity pro obce, pro podporu obcí, které nechtějí spolupracovat takto úzce v tom takzvaném koordinovaném přístupu, které chtějí jít vlastní cestou a budou chtít získat určitou podporu například sdílením příkladů dobré praxe, které fungovaly i na jiných místech republiky. Takže se snažíme maximálně posílit naši kapacitu při pomoci obcí v této oblasti.